Don't show up. Vítám tě u dalšího dílu z naší série Gaming Boy. No a dneska si zajezdíme s hodně speciálním autem. Je to auto, které zná podle mě úplně každý autíčkař na světě, protože je to jedno z aut od Kena Blocka. Pokud sháníš auto a je třeba 400-500 km někde daleko a chceš se o něm dozvědět co nejvíc informací, než tam pojedeš, tak existuje portál Car Vertical, který ti pomůže zjistit spoustu užitečných informací. Car Vertical ti ukáže, jestli je tam skutečně jezd kilometrů, jestli auto nebylo stočené, jestli to nebyl taxík, jestli nebylo z půjčovny, jestli nebylo náhodou bourané. Pokud ano, tak ti ukáže, jaká část byla bouraná a cca za jakou sumu. A spoustu dalších užitečných informací, které můžou rozhodnout o tom, jestli si auto vybereš nebo ne. V popisku tohoto videa najdeš link na Car Vertical, takže pokud chceš, můžeš ho vyzkoušet i ty. Měj se hezky, zatím čau. Dneska začneme trošku netradičně, protože auto nemusíme upravovat a půjdeme si rovnou zajet závod. Pojďme, tohle je úplně nejvíc legendary auto. Si pamatuju, když vyšla Gymkhana s tímhle autem a to bylo šílené. Škoda, že tohle neměl Ken Block v tom Polsku, jak jsme byli. To by bylo husté, no. U čtyřkolky je výhoda, že se hrabe dopředu, prostě i když jdeš do smyku. Já jsem druhý. Stop. Ne, cíl. Pojď sem. Zase druhý. Yes, aspoň druhý, kámo, to je pro mě to mega úspěch. To jo. Yes, super, to jsem rád. Skvělý začátek dnešního dílu, to se mi líbí. Dneska mám asi dobrý den, dáme ještě jeden. Are you sure about that? Tak co? Dám to zas? Musíš dát první den dneska. Nevadí. Tak kámo, tak ty už nemůžu v životě dojet. Nevadí! Chápeš, nemůžu kamo vyhrát všechny závody. To nejde. Budeme se asi projet ještě takhle tady po okolí. No a pak vypneme všechny stabilizace a budeme driftovat. Mě hrozně baví jinak od Kena Blocka ta celá jakoby jeho tvorba, protože oni ty videa dělají fakt šíleně. A hlavně tam čím dál tím víc posouvat ten limit a dělat čím dál tím víc šílenější věci. Jako třeba proskakování před jedoucím vlakem a spousta dalších šíleností. A hlavně staví čím dál tím masivnější projekty. Mě fakt úplně mrzí, že tam měl to kosí jenom v tom Polsku. Vlastně nám říkali, že oni takhle jezdí ty tour vždycky jednou ročně a vyberou si na to jedno auto a s tím pak jedou, že? Já nevím, jestli tady s tím ještě vůbec jezdí, on spíš jezdí pozdělně s Hunikornem hlavně, ne? Spíš tady s tím relíčkem. Tak ale on v Rally Ken Block není úplně úspěšný, co jsem si tak všiml. A i se to o něm říká, že je lepší drifter než VRC jezdec. Každopádně, když jsme byli na té Gymkhaně, co o tom si možná můžem říct, u toho, jak tady budu zkoušet jen tak jezdit
na grip. Tak vlastně ta gymkana, co byla v Polsku, můžeš se pát na video, které mám na kanále, je na dva díly rozdělené. A oni vlastně, oni vlastně tu trať tam stavili, no tak, tu asfaltovou plochu tam stavili měsíc předtím. Že to nebylo, že tam ten asfalt byl, ale že oni ho vlastně stavili. Produčně to tam stavili tuším 14 dní v kuse, což je úplně masakr. A ta show celá byla postavena na tom, že vlastně tam byl Ken Block, spousta dalších jezdců, Daigo Saito tam byl, kterého jsme taky viděli. Byla to vlastně gymkana, vždycky dvě stejné trati a jeli dvě auta ve svojí trati proti sobě. A stejně nejlepší to bylo prostě, když se tam zhaslo a jezdil se v noci ta show. To bylo masakr. No nic, já bych to viděl tak, že tady je super úsek, kterým dojedem zpátky na tu horu, kde vždycky driftujem. A já bych chtěl vypnout trakce a půjdem si zadriftovat. Tak jo, máme vyplet všechny asistenty a jdem si to vyzkoušet. To chce jenom trénink. A tak 192 000 není úplně málo. Každopádně, teď si to zajdem nahoru a budem to počítat do naší bodované tabulky. No, já si myslím, že ten sníh taky dělá svoje, ale neradí, bojujem. Máme tam 165 tisíc. Tak to není pravda. Je to mnohem náročnější s tou čtyřkolou. Já jsem jednou jsem zkoušel toho unicorna ze zvědavosti a to bylo úplně mega těžké. To fakt, to je postavené v té Forze, takže to má fakt brutální grip. Každopádně, někteří z vás se ptali, jestli budeme hrát i jiné hry, než je Forza 4, Horizon, budem, protože máme teďka nový noťaz od Asusu. Na něho si chci nahodit Assetto Corsu, protože ji všichni strašně moc chválí. A ta je prý mnohem realističtější než Forza ještě. I když Forza podle mě je graficky i tím, jak se můžeš upravovat auto, je super. Jakože mě fakt extrémně baví, já jsem na ní strávil celou zimu. Takže rozhodně za mě Forza super. A chtěl bych vyzkoušet i to Assetto. Assetto je prý víc simulátor než Forza. Rozhodl jsem se, jestli půjdu zajezdit gymkanu na to letiště tady na Velké Británii. Tak se tam zajedem a zkusíme se tam potočit trošku v gymkana stylu. Tohle mě učil Honza. On takhle jezdí eliminátora vždycky. Dobře. Tak a jsme tu. Tak jo, tohle je pro dnešní šílenou jízdu úplně všechno. Já si myslím, že jsme si parádně zajezdili s autem od Kena.
A klidně mi napiš do popisku pod tohle video, jaké bys měl vyzkoušet příště auto z Hoonigan Crew. Chtěl bych ti moc poděkovat, že si tohle video dokoukal až do konce a vidíme se u dalšího. Měj se hezky a zatím čau. In the muck, or get doing blood, bro, I don't care, you but get served, do it for my city and I bring them out first, bro, I've been burned, and I shit hurt, couldn't get worse, thought I was cursed, I was on a one-way ticket to rehearse, life is a bitch, but you live when you live.